Schválně, holky, jestli byste přišli. Je to jako holky. Ke mně. Tak, kdo by přišel, kdo by nepřišel? Přiznejte se. Určitě ne. Tak koukněte ten velký paroch. Tam se feminismus nebere, tak jelen přiběhne, která laňka neposlouchá. Šup, už ho má na zádech takovýhle paroch, nebo píchne, nebo tak. Tak a laně, ještě když jsme u toho, tak ty mají takový taky hrdelní tón, většinou, když se jim něco nelíbí, tak udělají. Tak, to je pak nejlepší, když třeba jdete lesem pod mě a teď dojdete mezi vysokou zvěř a teď laň vám to udělá takovýhle zvuk. Já to nedělám přímo na hlas, abyste to právě dobře slyšeli. To je jako, ta laň to dělá ještě tak 7krát hlasitěji. A když vám to pak udělá 10 metrů od vás, to se pak vylekáte jako hrom. Jinak kdo přišel pozdě, tady máme největší přírůstek, kdo si to chce kouknout na to, dones to tam do